Milí přítomní, jmenuji se Leon Kubota a rád bych vám představil svou práci s názvem 3D modely a výukové pomůcky na téma tepelné motory. Nejprve celou svou práci uvedu a vysvětlím základy tepelných motorů. Poté vám přednesu cíl mé práce a představím své výukové pomůcky. Vytvořil jsem animace, prezentace, pracovní listy a výukové video. Některé tyto pomůcky jsem vyzkoušel v praxi. Tepelné motory jsou velmi důležité. Jsou využity v dopravě, a to silniční, železniční, lodní i letecké, průmyslu, energetickém, těžebním, výrobním, zemědělském a mnoho dalších, a ve vesmírných technologiích. Tepelný motor je stroj, který převádí tepelnou energii na mechanickou práci. Jejich znalost je důležitá pro vývoj těchto klíčových oblastí. Tepelné motory dělíme na parní motory, ty dále dělíme na parní stroje a parní turbíny. Spalovací motory, ty dělíme na čtyřdobé zážehové, čtyřdobé vznětové a dvoudobé zážehové, a na reaktivní motory, ty dělíme na raketové a na proudové. Cílem mé práce bylo vytvořit vzdělávací pomůcky. Ty by měly být názorné, přehledné, snadno pochopitelné, dostupné a samozřejmě zajímavé, tak, aby motivovaly žáky k dalšímu studiu technických oborů. Vytvořil jsem 9 cyklických 3D animací. Ty názorně ukazují fungování daného motoru. Jsou založeny na skutečných konstrukcích. Na obrázku vidíte technický výkres motoru Volkswagen R4 8V 19 TDI. Napravo vidíte mnou vytvořený 3D model. Tyto animace jsou navrženy tak, aby je mohl učitel rovnou přidat do své vlastní prezentace. Animace jsem tvořil pomocí softwaru Blender. Samozřejmě bude následovat ukázka. Nejprve jsem vytvořil samotný model, což je vlastně geometrie daného motoru. Poté jsem přidal materiály, které určují, jak má model vypadat. Následně jsem přidal animace. Ty jsem vytvořil procedurálním způsobem, tedy způsobem, kdy se využívá matematických operací. Na závěr jsem animace vyrendroval. Zde vidíte animace parních motorů, konkrétně parního stroje a parní turbíny. Spalovacích motorů, čtyřdobého zážehového, čtyřdobého vznětového a dvoudobého zážehového a reaktivních motorů, raketového motoru na tuhé palivo a na kapalné palivo a jednoproudového motoru a dvouproudového motoru. U raketových motorů jsem se rozhodl pro tmavé pozadí, abych zdůraznil vizuál ohně. Dalšími výukovými pomůcky, které jsem vytvořil, jsou prezentace a pracovní listy. První ze 4 prezentací se jmenuje Tepelné motory. Ta obecně popisuje tuto látku. Další 3 prezentace podrobněji popisují každou skupinu motorů. Zde vidíte ukázku z prezentace Tepelné motory. Tam samozřejmě vysvětlím fungování každého motoru. Poté na konci prezentace následují příklady, kde 2 žáci u tabule soupeří v tom, kdo vypočítá příklad rychleji. V samém závěru prezentace jsem přidal QR kódy, pomocí kterých se lze snadno přesouvat mezi prezentacemi. Dále jsem vytvořil 2 pracovní listy, jeden pro základní školy a druhý pro střední školy. Toho jsem vytvořil 2 varianty. Také jsem vytvořil řešení. Tyto pomůcky jsem vyzkoušel v praxi ve výuce žáků 2. ročníku školy Gymnázium Praha 6 Arabská 14. To vedlo ke zdokonalení mých učebních pomůcek. Na obrázku vidíte vyplněný pracovní list. Z tabulky lze poznat, že ve cvičení 5, 7 a 9 získali žáci nízký počet bodů. Tyto cvičení jsem upravil tak, aby byly snáz pochopitelné a žáci jim více rozuměli. Poté jsem dostal zpětnou vazbu od 50 žáků. Kladně hodnotili animace a poutavost, záporně hodnotili můj výklad, přesněji rychlost mého výkladu. Poslední výukovou pomůckou, kterou jsem vytvořil, je 8minutové animované video. To je poutavé a názorné a také snadno dostupné, například na platformě YouTube. Bude následovat ukázka. Nejprve jsem vytvořil scénář a naplánoval celé video. Podle tohoto scénáře jsem nahrál hlasový doprovod. Dále jsem vytvořil přes 30 modelů, které ilustrují, ve kterých vozidlech se daný motor využívá. Následně jsem tyto modely rozpohyboval animací a přidal simulace pro oživení videa. Celé toto video jsem vyrendroval
a na závěr sestříhal a přidal zvukové efekty. Milí žáci, v tomto videu vám vysvětlím, jak fungují tepelné motory. Při výuce se používá model zvaný ideální plyn. Pro nás je důležité, že pokud plyn zahřejeme, musí se zvýšit jeho tlak či objem. Tepelný motor je stroj, který přeměňuje tepelnou energii na mechanickou práci. První skupinou, kterou popíši, jsou parní motory. Pracovní látkou, tedy látkou, která koná práci, je u parních motorů samozřejmě pára. U parních strojů tlačí pára na píst. Pro zvýšení účinnosti je pára střídavě přiváděna na obě strany pístu, který přes pístovou tyč a ojnici točí hnanou hřídel. I nyní využíváme energii páry. A jak? Používáme parní turbíny, jelikož jsou účinnější než parní stroje. Písty parních strojů jsme nahradili lopatkami, přes které proudí pára a roztáčí je, stejně jako vítr roztáčí mlýn. Z kotle je přiváděna pára. Další skupinou motorů, kterou popíši, jsou spalovací motory. Ty jsou v běžném životě nejrozšířenější. Jak tedy fungují? Při výbuchu se plyn velmi rychle rozpíná, toho můžeme využít pro tlačení pístu. Toto je čtyřdobý zážehový motor. Jak již napovídá název, pracuje ve 4 dobách. První dobou je sání, následuje komprese, třetí doba je výbuch, poslední dobou je výfuk. Tyto doby se stále opakují, ve skutečnosti však mnohem rychleji. Dosahují řádově tisíců otáček za minutu. Čtyřdobé zážehové motory se využívají v automobilech, letadlech, některých motocyklech a tak dál. Toto je čtyřdobý vznětový motor, na rozdíl od zážehových motorů, které většinou spalují benzín, spaluje naftu. Co vlastně pouští vzduch dovnitř a ven? Toto je ventil, zatlačí na něj vačková hřídel. Toto je dvoudobý zážehový motor, lidově dvoutakt. Samozřejmě se od čtyřdobých motorů liší počtem dob. První doba je sání a komprese, druhou dobou je výbuch a výfuk. Dvoudobé motory se používají v drobných strojích. Existuje mnoho dalších spalovacích motorů, jako je například Wenklův motor. Ty jsou však mimo rozsah tohoto videa. Reaktivní motory využívají Newtonova třetího pohybového zákona. Aby to bylo jasné, ukážeme si zákon akce a reakce na příkladu. Akce je v tomto případě síla pěny, kterou stříká hasicí přístroj. Reakce, která je opačná a stejně velká, posouvá židli proti směru proudu pěny. Tuto sílu nazýváme tah. Nejjednodušším reaktivním motorem je raketový motor na tuhé palivo. Jeho nejdůležitější částí je samotné pevné palivo smíchané s okysličovadlem. Toto palivo je při nastartování motoru zažehnuto náloží. Spaliny proudí skrze trysku, která je ještě urychlí a poté unikají ven. Toto je motor na kapalné palivo. Toto je proudový motor, skládá se ze 4 hlavních částí. Dvouproudové motory jsou účinnější než jednoproudové, jsou však také mnohem složitější. Abyste měli lepší představu o velikosti těchto motorů, tímto motorem projde téměř půl tuny vzduchu každou sekundu. Dohromady jsem tedy vytvořil 9 3D animací motorů, 4 výukové prezentace, 2 pracovní listy a animované výukové video. Mé materiály jsou takto připraveny na výuku. Pokud se chcete podívat na celé výukové video, můžete načíst tento QR kód či kliknout na odkaz v kartě. Děkuji za pozornost.